Uralu jsme jako z jiného přinástrochu ke ulice Koněvová směrem na ulici Bojovací. Ujíždí mi vody do otázky Byza. Podle nebo 14 brzem. Rozumím, Byza, ještě dej tu SMS-ku. Koněvová 240, odbočujeme do ulice Luční. Z Koněvovy do ulice Luční, slyšel jsem dobře? Prosím tě, teď ulice Klučná, směr ulice Spojovací. Luna, Luna, 11.13, prosím tě, pasatel na úteku, směrem ulice na Balkáně. Luna, Luna, 11.13, prosím tě, ulice na Balkáně, 96. Pasatel zadržen. Přiložena pouta, varovný číslo od kolegy a následně matikulaci pod kontrolou.